Wow, tak já vám teda řeknu, že vybrat si v předvánočním čase, na jaký koncert půjdete, je vlastně prakticky nemožný, protože těch koncertů je tolik. Zkrátka všechny velké hvězdy, všechny super kapely, které u nás v Čechách máme, před Vánocema koncertují. A nebo dokonce mají turné po celé republice. To je neuvěřitelný. Normálně to, aby jsme si vzali 14 dní dovolenou, aby jsme stihli všechny ty koncerty obrazit a na všechny dojít. Jako. Jo, třeba jenom na Mátkově. Koncertují Miroš Birka, Marie Rotrová, Divokej Bill, Tomáš Klus, Karel Gott, Lucie Bílá, Hana Zagorová, Činasky a spousta dalších lidí, kapel a zpěváků a zpěvaček, a všichni, nebo hodně z nich má opravdu celé šňůry, takže já jsem z toho teďka tak jako odvařená, že normálně jdu zavolat svému vrchnímu šéfstvu, jestli mě dá dovolenou, abych mohla všechny ty koncerty zkrátka stihnout navštívit, protože jich je hodně a je škoda je nezažít. A startuje se teďka v listopadu jedním takovým velkým koncertem, nebo velkým, mojí oblíbenou zpěvačkou, a tou je Zas. Ta vystupuje 29. listopadu na Forum Karlín. Je teda už vyprodaná, takže já tam půjdu stoupnout a budu dělat smutný oči a třeba tam nějaký lupen zůstane. Protože o tuhle madam, která si zaspívala dokonce i nahoře Mont Blanc, píseň Je Vous, bych nerada přišla. A vy Brňáci, vy tam budete mít taky v Brně, tak to vám trošku závidím. Každopádně všichni, kdo vyrazíte teďka na nějaký koncert, užijte si to plnou měrou.